Deník Moje noviny. A zprava tlačit. My tu stojíme, Ríšo, jo? Tady vlevo honec kolem toho plotu pěkně přejít. Jo? Jo. Počkej, počkej, bohuž, pomalý. Uč mi druhé. Já vím, že to bude. Bolí to, no ale... A už přestane. Člověku se to udělat nedá, to perfektně. Tím, s kterým tady jsem se vynáš, ne, je to. Hedriku. Jde se na počítě, to je kamarád, ještě neznamená, že tady se provádí nějaké praktiky. Deník Moje noviny.